OK, už asi dle tohoto vibe vidíte, že je to trošku jiné video, než máte na tomto kanálu běžně ve zvyku vidět. A to je z toho důvodu, že si myslím, že by se dneska mělo sdílet nejen to růžové, ale třeba i to těžké. A já jsem s vámi chtěla sdílet hlavně jednu zásadní chybu, kterou jsem vlastně vůbec jako v celém mém životě udělala, která mě vlastně doprovázela a která se jako na mě podepsala a projevila se až teď. A já vždycky chci, abych předávala ty zkušenosti, ať už budou dobré nebo špatné. Protože pevně věřím v to, že z nich člověk může zkrátka poučit a být na té jejich cestě spokojenější a šťastnější. A to je přesně to, o čem se dneska budeme bavit. OK. No, abych řekla pravdu, tak vlastně ani nevím, kde začít. Vůbec nevím, kde začít. Ale začnu tam, kde mě srdce táhne. Ale je to strašný masakr, protože já jsem dneska pro vás měla točit úplně jiné video, ale tohle přišlo, že to mám prostě udělat a znáte mě, já jsem vždycky připravená na toto video, fakt připravená nejsem, ale jsem na ní připravená psychicky, protože vím, že o těchto věcech se mám mluvit a nejen je zazdívat. A abych začala si z tohoto soudku, poslední měsíc se mi začaly dít hodně zvláštní situace. A to ať už v oblasti mezilidských vztahů, tak v osobním životě, tak v tom biznesovém. Nešlo úplně všechno podle plánu. A dovedlo mě to vlastně do situace, kdy jsem poslední dva týdny, tento týden už to bylo lepší, týden předtím prakticky nevěděla, co sama ze sebou. Prostě, jak vidíte, takovou tu zápalku, tak ta zápalka prostě zhasla. A já jsem prostě nevěděla, proč. A jak to tak bývá, nemá smysl se těma věcma trápit nebo je potlačovat. Má smysl s něma něco dělat. A tak jsem na sobě začala pracovat. Znáte mě, miluju jogu, miluju osobní růst. Miluju vlastně péči o své já a miluju se více poznávat. Jen ono, takový ten jako v vozovkách spirituální rozvoj není vždycky úplně příjemný. A někdo tomu může říkat spirituální rozvoj, někdo tomu může říkat poznání svého já, někdo tomu může říkat úplně jinak. Pro mě je to prostě moment, kdy se člověk sám potřebuje sobě podívat do očí a zeptat se, s čím je spokojený, s čím je šťastný a s čím ne. A já jsem si vlastně uvědomila úplně jednu jedinou věc. Že jsem vlastně neustále
pracovala na něčem a soustředila se na výsledek, ne to, jaký chci žít život. A to je vlastně i ta chyba, kterou chci tady s vámi sdílet. Protože pokud v podnikání začínáme s tím, že chceme něčeho dosáhnout, tak je to se hezké. Ale vlastně podřizujeme tomu úplně všechno. A to je můj případ. Byl můj případ, doufám. A stále je. A dobrá zpráva je, že to člověk uvědomí a může s tím pracovat. A udělala jsem to přesně opačně. Soustředila jsem se na to, co dělám, na ty výsledky, které mám, a až následně na to, jestli žiju vlastně tak, jak chci žít. A moje odpověď je ne. Já teďka nežiju tak, jak chci žít. A to ne kvůli finanční stránce, to ne kvůli pracovní stránce, to ne kvůli vztahové stránce, ale kvůli tomu prázdnu, které jsem sakra v sobě měla. A absolutně nechápu, že o tom mluvím, ale myslím, že to zkrátka potřeba tyhle ty věci dílet. A co jsem si z toho vlastně odnesla, je to, že my bychom neměli začínat od toho, co chceme a následně toho, co máme dělat. Ale od toho vlastně, jak chceme žít. Jak chceme, aby vypadal ten náš den. Jak chceme, aby vypadal ten náš život. A na základě toho stavět i ten biznis. Vlastně i ten vztah. I všechno kolem. Ne vlastně na tohle zapomínat, protože víte, co se stane? Budete mít sice super výsledky, ale uvnitř budete prázdní. Protože prostě jdete vlastně za ničím, kde je to super, všechno šlape, protože jdete. Ale třeba dojdete tam, kam úplně nechcete. A tam jsem došla já. Prakticky upřednostňovala jsem úplně všechno práci. A není to špatně, jsem za to vděčná. A hodlám v tom pokračovat, protože ano, prostě ta práce mě baví, je to pro mě mise, není to pro mě hlavně práce, je to pro mě něco, co chci dělat, co chci předávat. Ale měla jsem začít od začátku, ne od konce. A to znamená začít od toho, jak chci žít, jak chci fungovat, jak chci během toho dne prostě pracovat, čemu chci dávat dalšímu prioritu a následně tomu tu práci uspůsobit. Protože jsem se naučila jedno, tak je to, že někdy méně více. A je klišé, že to říkám zrovna já. Ale je to tak. Ať už po finanční stránce, tak po osobní, tak po vztahové. Protože pokud se neustále soustředíme na tu cestu za tu jednou věcí, tak zanedbáváme ty všechny kolem. A to je taková věc, kterou jsem s vámi chtěla sdílet, abyste i váš biznis, i to, co děláte, vlastně stavěli prvně z toho, jak chcete žít. Protože pokud chcete žít, tady je to slovo žít, pokud chcete žít a třeba cestovat, tak je tomu potřeba ty ostatní věci uspůsobit. A já jsem vždycky strašně toužila po cestování a vůbec potom, abych vlastně jako mohla zažívat tu svobodu. A ne vlastně zažívat tu svobodu tím stylem, že sice jako mám finanční prostředky, mám prostě všechno, ale prostě neuměla jsem dát vlastně ničemu jinému prioritu, než prostě jako té práci. A je to strašně zajímavé, nevím, jestli tohle dává smysl, co vám říkám, ale já si asi myslím, vy chápete, co chci říct. A možná ne všichni, ale vy, co to chápete, tak je to v pohodě. A vlastně celkově ty poslední týdny jsem si vážně procházela prostě dost těžkýma úzkostma, kdy jsem si připadla, že jsem debil, prostě, že jsem fakt debil, že jsem prostě nevděčná, že prostě mám vlastně všechno, co jsem si vždycky přála, ale vlastně jako nemám. A fakt jsem se necítila šťastná, to je jedna věc, kterou vím jistě. A je to strašně zajímavý, protože vlastně člověk, který se neustále snaží jako rozdávat a jako je spokojený, tak si vlastně jako uvědomí, že tak třeba až tak spokojený nebyl. A to byla prostě věc, která Vítka fakt poslední týdny chytla a vedlo k tomu spousta situací, které mě tomuto vlastně zamyšlení vedly. A jsem z toho ráda, protože pokud by se tohle nestalo, tak já nemůžu vlastně s tím nějak pracovat. A já jsem s tím rozhodla pracovat. A trávila jsem hodně času sama za sebou. Řekla jsem si o pomoc. A to konkrétně mému partnerovi, kterému jsem fakt řekla, že nevím, co mám dělat. Já jsem se budila prostě fakt s brekem.
přes den, kolikrát jsem se byla projít, a jen tak jsem prostě začala brečet, protože jsem prostě nevěděla, co je špatně. Někde podvědomě jo, ale vlastně jako neuměla jsem tomu čelit. A začala jsem upřednostňovat sebe a dávat sebe na první místo. A to na první místo nad vším. Nad klienty, nad prací, nad psem, prostě nad povinnostma, nad vším. A to je prostě věc, kterou chci, ať také máte v paměti, protože pokud máme tu skleničku prázdnou a neustále z ní ulíváme, tak už nemáme kam ulívat. A ono to jednoho dne prostě praskne. A u mě to prasklo. A můžu říct, že byla velká výzva. Až vlastně do včerejšího večera, nebo takhle poslední týden se to hodně lepšilo, protože jsem se opravdu sama podívala sobě do očí. Začala jsem hodně journálovat, konec konců jsem pro vás nahrála epizodu podcastu na journaling, jak jsem třeba řešila úzkosti a podobně, která pro vás možná už vyšla nebo vyjde. Nevím, kdy tohle z toho video vůbec vyjde ven. Našla jsem spousty odpovědí. Spousty odpovědí, které vlastně kolikrát nevidíme, protože jsme zaslepeni. A nechceme je kolikrát vidět, nechceme jim čelit. A změnila jsem strašně moc věcí v práci, a to v mém přístupu k práci, tak to vůbec v biznise jako takovém. Rozhodla jsem se z řady věcí upustit. Rozhodla jsem se upustit z velkých příležitostí, které jsem prakticky měla na zlatém podnose. A ačkoliv mi bylo řečeno, že se nám možná ty dveře zavřou, tak jsem byla na sebe sakra pyšná. A víte proč? Protože pokud se ty dveře v té dané příležitosti mají zavřít, tak tady vůbec neměly být. A já se nebojím vzdát něčeho, protože vím, že dávám tomu svému já prioritu. Dávám prioritu svému já, svému duševnímu já, svému zdraví a své psychice. A to je taky taková message, že pokud něco cítíte, že máte něco změnit a někdo vám řekne, že možná o něco přijdete, což je takové to, na co většinou reagujeme, že o to nechceme přijít a právě to ještě potlačíme, tak vám říkám ne. Vy jste sami na prvním místě a já jsem vám taky na prvním místě a na tom prvním místě už budu. A včera jsem měla možnost, nebo takhle, když víte, že máte někde jít, tak tam prostě jdete. A já jsem včera šla na moje první rape, na ceremonii, která začínala 6 a přišla jsem domů asi po půlnoci. A byl to strašně silný zážitek. Zážitek, kdy... Nebo ještě to řeknu takhle. To je jiný než ty perfektní naskriptovaná videa, vidíte, které tady mám. Obklopovat se lidma, před kterými můžete říct, že jste na sračky, je absolutně nejlepší věc na světě. A já jsem na začátku tohoto měsíce byla na ženském kruhu, kde jsme měli možnost sdílet, kde jsme měli možnost zkrátka mluvit o tom, jak se cítíme otevřeně, bez obalu, prakticky před cizíma lidma. A můžu vám říct jedno, kolikrát ty lidi ani nepotřebujete znát, abyste s nimi cítili v propojení. A i na tom ženském kruhu bylo řada významných osobností, které možná znáte i ze sociálních sítích. A překvapivě, jak strašně krásné slyšet, že v tom nejste sami. A že i ostatní si řeší své sračky. A to je taková message, že pokud si myslíte, že jste někdy na něco sami, tak na to prostě sami nejste. Nikdy na to nejste sami, protože každý si řešíme svůj vlastní život. A pokud propadáte úzkostem kvůli sociálních sítí, že někdo je dál, že někdo to má ve stavu lepší, že někdo podniká, ale jeho život vypadá úplně jinak, tak za prvé díváte se na highlight a za druhé otázka, proč vás to triggeruje. A mě tohle triggerovalo sakra hodně, protože jsem věděla, že jsem prostě chtěla cestovat během tohoto roku, chtěla jsem všecko a ačkoliv jsem byla prostě na Bali, tak jsem si to prakticky vůbec nevážila. Kam to otevřeně nevážila jsem si toho, protože jsem to brala jako samozřejmost, protože jsem tam bydlela. Takže pro mě jít na pláž už ani byl zážitek. Pro mě jako je to víkendu někde byla zbytečnost, protože jsem raději pracovala. No, takže strašně moc takových věcí a já jsem vlastně říct, že nikdy na to nejste sami. A věc číslo 2, abych se vrátila k tomu rapé, o kterém jsem chtěla mluvit, tak zase, když někde víte, že někde máte jít, tak tam prostě jdete. A já jsem šla, udělala jsem post na Instagramu a prostě jsem šla. A
můžu říct, že zase těchto 6 hodin vůbec nechápu, že to byly prostě 7, 8, 9, 10, 6 hodin, to je šílený. 6 hodin, vůbec není to uteklo, to je šílený. Kdy člověk prostě může sdílet, otevřít svou kreativitu, tančit, brečet, vykřičet se, když potřebuje. To je nejlepší pocit na světě a můžu říct, že jsem strašně šťastná za všechny tyhle komunity, které tohle v Česku tvoří. Protože na Bali tohle pro mě byl takový standard. Jít se vypovídat na ženský kruh, nebo jít na ošovu meditaci, nebo na kriya jogu, nebo prostě na nejrůznější praxe seberozvojové. A vlastně bála jsem se, že tady tuhle komunitu nenajdu. A našla jsem. A chci to vyhledávat a to je jednoznačně věc, kterou se chci obklopovat více tou reálnou stránkou a lidmi a prostředím, ve kterém vlastně v tom prostředí není judgment, mi to říct česky, souzení, ve kterém vlastně není zášť, závist, ale čistá láska. A to si doporučit i dneska vám. Protože tohle prostředí tady je a tohle prostředí si můžete vytvořit i u sebe doma. A nebo najít si takovou komunitu někde venku. A je to také směr, kterým i já se chci více vydávat, protože v tom cítím strašnou sílu a vím, že pokud my v tom podnikání nebudeme autentiční, nebudeme sakra sebe dávat na to první místo, nebudeme prostě podnikat z toho vlastně jako štěstí vnitřního, tak je to úplně ničemu. Protože můžeme dosáhnout všeho, ale my budeme úplně prázdní. Jakože prázdní. Takže to je asi taková jako message z dnešní strany ode mě. Možná z toho video tady úplně nečekali. Ale prostě pokud bych vám měla něco doporučit, pokud bych vám chtěla, abyste se poučili z mých chyb, tak je to věc číslo 1. Než si budete stanovovat své cíle na rok 2023, než budete stanovat ve velké vize, zamyslete se nad tím, jak chcete žít vy sami. Jak chcete, aby vypadal váš den? Jak chcete, aby vypadal váš týden, váš měsíc, váš rok, váš vztah? A až pak, jak chcete, aby vypadala ta vaše práce? Protože ta práce se tomu podřídí. A ta práce se tomu přizpůsobí. A to neznamená, že musíte nutně vydělávat méně. Ba naopak. Musíte vydělávat víc, protože budete více spokojení. A moje kamarádka, Natálka, jo, a to je taky strašně dobrý point, mějte vedle sebe lidi, kterým můžete tyhle věci nahrát a který vám na to předají zpětnou vazbu. Bez servítek. Prostě nahrajou vám hlasovku, kdy vám řeknou svoji perspektivu. A buď s váma souhlasí nebo ne, to je jedno, ale řeknu vám tu perspektivu upřímně do očí. A Natálka mi vlastně říkala, že jsme dneska vlastně ve společnosti nastavení, že máme prvně dělat, mít a až potom být. A my to potřebujeme udělat úplně opačně. My potřebujeme být, abychom mohli dělat a až potom mít. A v tom je sakra velký rozdíl. Takže odneste si z toho videa dneska, co potřebujete slyšet, vidět nebo cítit. Já hodlám si teďka dát ještě pár dní více pro sebe. Hodně více pro sebe. Jsem pro sebe absolutně na prvním místě. A uvidím, jak se všechno vyvrbí, co dále změním a jak se budu i v tom následujícím roce posouvat. Takže určitě nečekejte na novoroční předsevzetí a pokud s něčím nejste spokojeni, začněte na tom pracovat hned. Protože čím dříve začnete, tím lépe se ne vy budete, ale my všichni budeme cítit. Takže to za mě všecko. Já si jdu vypít tuhle tu maču. A dejte mi klidně do komentářů vědět, jestli máte taky teď takové období. A tak vidím, že v tom nejsem sama. A já vím, že nejsem. Asi nepotřebuji vidět, ale dejte mi vědět. Jestli vám třeba i toto video pomohlo. A tak. Takže děkuju, že jste tady byli se mnou.
Já si dopiju tuhle maču a jdu si užívat volný víkend. Mějte se nádherně.